Ahoj, já vás všechny vítám u dnešního videa. Dneska tady pro vás mám oblíbence a neoblíbence ještě za září 2023. To znamená ještě takový trošičku spíš letnější kousky, což už se dneska k tomu počasí a k těm teplotám úplně nehodí, ale jsou to věci takový ty, co jsou ještě na pomezí léta a něco málo už do toho podzimu. Samozřejmě spousta typů, ať už z knížek, seriálu, kosmetiky, plus něco málo navíc. No a hned na úvod vás trošku prosím o shovívavost. Mám novou techniku a teprve se s ní učím. Takže nevím, jestli to bude jako 100%, jestli to bude opravdu dobrý. Doufám, že je to krok k lepšímu s mikrofonem a lepším obrazem, ale úplně to ještě nemám vychytaný, učím se s tím, takže je možný, že nějaká chybka sem tam bude, takže snad to brzo pochytím a bude to všechno zase jenom lepší a lepší. Takže se pohodlně usaďte a jdeme na ty oblíbence, protože tady toho mám opravdu spoustu. Tak, jdeme na tu kosmetickou pětku, jak jste u mě zvyklí. Já začnu jedním takovým typicky letním kouskem, který už jsem uložila a vytáhnu ho zase až příští léto, ale nedá mi to vám ho tady ještě neukázat, protože fakt na sklonku léta jsem se ho moc oblíbila. No a je to tenhle ten kousek od NYXu, rtinka matná, Smooth Whip. V odstínu 20, což je pompom. Možná jste tuto turtinku, tenhle odstín zaznamenali, protože opravdu vzbudil vlnu úplně na Instagramu a není divu, protože odstínově je to něco naprosto neskutečného, unikátního, jedinečného. A já ve svých skoro 200 turtinkách, co tady doma už asi tak nějak mám, tak tohleto neměla nic tomu podobného. Ta barva je opravdu nádherná, je to taková Barbie Pink s nádechem fuksiový a na rtech to vypadá úžasně, opravdu snad na každém typu rtu a barevném typu, co jsem kde viděla na internetu. Opravdu nádherná barva, něco jedinečného, za to opravdu láska jako hrom. Naopak hate vztah s tím mám trošku, co se týče té kvality rtěnky, protože je taková hodně našlehaná, hodně krémová a mě to na rtech úplně dobře nedrží. Když dám takovou fakt hodně tenkou vrstvu, snažím se, tak dobrý, tak ty 2 hodinky to na rtech vydrží. Ale když to přeženu, dám jí trošičku víc, tak stačí pak jakýkoliv letmý kontakt s rty a roztírá se to, stírá se to, takže za mě, co se výdrže týče, tak jako nic moc a to říká někdo, komu fakt na rtech nedrží vůbec nic, jo. Takže tohle je ještě o to horší. Ale jak říkám, odstínově je to něco úžasného, takže já s ní mám takový love-hate vztah. Já jsem ji fakt teda celý září používala, protože to je něco fakt prostě úžasného barevně. Ale jak říkám, no, jako by to jakýkoliv jiný odstín, který bych tady třeba nahradila něčím jiným, tak jako to vyhodím a používat tolik nebudu. Jenom díky tomu, že je to taková peckovní barva, tak si to teda fakt na 100% užívám. Takže to je takový love and hate, oboje, oblíbenec i neoblíbenec. Ale teďka další rtinka už je fakt typický oblíbenec a asi vás nepřekvapí, když to bude vinylka. Moje první vinylka, Superstay Vinyl Ink on Maybelline, tyhle rtinky asi všichni znáte, myslím si, že skoro všichni i máte, protože to prostě je teďka úplně jako oblíbenec number one, co se týče rtěnek. Já mám odstín 45 Capricious, což je taková růžovo-červená, řekla bych spíš červená s nádechem růžový, i když v obal vypadá opačně, jo? To vypadá víc růžovější, než v reálu ta rtinka je. Každopádně za mě je to odstín, který je úplně ideální teďka na podzim. Já miluju na podzim výrazný rtinky, takže ho střídám teďka hodně s rudýma rtinkama a fakt jako jinýma výraznýma kouskama, ale je to fakt number one a nosím ji nejčastějc. Hlavně i kvůli té výdrži, protože u mě to teda rozhodně není celý den, jo, mě nevydrží na rtech ani beton, takže u mě je to půl den, ale i ten půl den je pro mě luxus a něco úžasného, kdy se prostě nemusím bát a starat o to, jestli když hodně mluvím, tak budu mít rtěnku setřenou nebo se napiju, bude zlé, že ji budu mít na zubech a tak dále. Takže to s tímhletím řešit nemusím, protože to opravdu krásně přilne a drží. Já se přiznám, že jsem čekala trošičku víc od toho lesku té rtěnky, protože přece jenom je jako prezentovaná jako lesklá držící rtěnka, no a u mě ten lesk vydrží fakt jako do prvního napití, jo, nebo prvního vysmrkání. Prostě fakt jako chvíli, než prostě při první příležitosti ho setřu. Takže co se týče toho lesku, tak za mě nic moc, pak se z toho stává pro mě typicky matná rtěnka matte ink, ale ty já taky zbožňuju, protože opravdu drží skvěle. A řekla bych, že tyhle ty vinylky, nebo aspoň tato, oproti těm matte ink má jednu výhodu a to, že tolik nestahuje ty rty, nedává tolik na důraz těm vrázkám, takže je taková jako jemnější. Takže v tom je její kouzlo, určitě, jak říkám, za mě favorit, není to první odstín, nebo je to první odstín, co mám doma, ale není poslední odstín, co
co mám doma, určitě budu pořizovat další. Za mě ohromná láska a jako fakt vinylka se povedla. Už chápu, co na tom všichni mají, je to fakt skvělý kousek. Další oblíbenec, kterýho tu mám, je tenhle ten skvělý krásný lak od Essie. Je to odstín číslo 890 in the universe a za mě je jeden úplně z nejkrásnějších odstínů, který doma mám. Já fakt ujíždím na těchto těch fialkových lacích, takže tohle je jenom další do sbírky. Jak můžete vidět, tak ho mám na nechtech i dneska, ale nechci vám to ukazovat moc blízka, protože už to mám odrbaný a nechci si dělat úplně ostudu. Ale já tenhle ten lak teďka používám už asi 4 týdny v kuse a za mě je prostě fakt úplně úžasný, nádherný. Co se týče Essie laků, tak celkově se mě jejich sbírka doma docela rozšiřuje a moc jsem si je oblíbila. Za prvý se strašně dobře lakujou, fakt stačí 2 vrstvy, ať máte jakýkoliv odstín a je krásně sytej, pigmentovaný, dobře schnou a i co se týče výdrže, tak to vůbec není špatný. Takovýhle světlejší mám na nechtech fakt třeba i týden, protože tam úplně ty špičky lehce odrbaný vidět nejsou. U takových těch výraznějších, hnědých, červených a tak dál, tak tam jako ty 3-4 dny max, protože tam ty špičky jsou vidět hned, ale jinak jako fakt, jak říkám, mám je ráda, co se týče lakování, tak jsou za mě jedny z nejpříjemnějších uživatelsky, takže fakt jako jsem si je oblíbila a tohle je fakt topka všech topek. Tak, další, co tu mám, jsou 2 oblíbené řasenky. Já to beru teda jako jednu, protože je to jedna kategorie a jsou to řasenky Glam & Doll od Catrice, který jsem spíš znovu objevila. To pro mě není úplně jako novinka, protože já jsem zjistila, že první řasenku Glam & Doll jsem měla už v roce 2017, kdy si myslím, že přišly na trh. Takže já je znám hromadu let, vím, jak skvělý jsou, ale jak to prostě kombinuju s dalšíma, tak se na ně teďka dlouho nedostalo a až teďka jsem je znovu objevila a zase se do nich úplně naplno zamilovala. Ty řasenky jsou skvělý, mají úžasný plastový kartáčky. Ta černá má takhle rovnej a ta druhá fialková ho má naopak prohnutej. Ale oba jsou plastový a oba dělají opravdu úplně nádherný řasy. Já mám radši ty plastový, protože jak mám ty řasy hodně krátký, tak jedině plastový kartáčky se mi dostanou fakt až ke kořínkům a dokážou ty moje řasy aspoň trošku jako nějak nadčesat a pozdvihnout. No a kromě toho ty řasenky opravdu krásně ty řasy oddělují, natočí, prodlouží, úplně perfektně prodlouží, že i ty moje krátké řasy vypadají trošku k světu. Takže já jsem z těch řasenek nadšená, stojí 119 korun, seženete je v každý drogérii. A fakt jako za ty peníze hodně muziky. A ještě společně se žlutou Miss Sporty a s Extra Long Clash od Rimmelu patří mezi top 3 z drogerie, který jsem kdy vyzkoušela a kdy objevila. Takže za mě super. Ještě jedno plus obrovský k ním, že nevysychají nějak extrémně rychle. Fakt jako ji používám tuhletu asi 3 měsíce a ona vysychá velmi postupně a za celou tu dobu nezměnila kvalitu ta řasenka, jo, takže od prvního natření, od první chvíle až jako do té poslední, tak používám jako fakt jako úplně ve stejném rytmu a dělá ty řasy úplně stejně krásný od začátku do konce, což je za mě obrovský plus a fakt jako úplně pecka. Ty řasenky jsem si znovu zamilovala, mám je tady teďka už i do zásoby, protože jsou fakt skvělý. No a poslední kousek už je z péče, ať to nemáme jenom samou dekorativní kosmetiku. A mám tady řadu Hydra Vegetal od Yves Rocher. Pokud máte mastnější pleť, nechcete nic z oleji a hledáte jenom něco, co vám bude tu pleť krásně hydratovat, tak určitě mrkněte na tuhle tu řadu Hydra Vegetal. Já jsem ji používala na sklonku léta, někdy od srpna až teďka do září, do října, takže vlastně až teďka dodělávám. Sérum dodělávám se, krém jsem dodělala před pár dny. A za mě úplně úžasný. Já mívám přes léto tu pleť mastnější, takže oleje na ní moc nedávám, fakt si něco, co mě bude tu pleť hydratovat, ale nebudu mít takový ten ulepený, umaštěný pocit a k tomu tato řada opravdu skvěle posloužila. Pleť nebyla mastná, nebyla nějak umatlaná, nějak prostě nepříjemný pocity, to nedoprovázelo, ten krém byl opravdu gelovej, rychle se střebává, tu pleť hydratuje, to sérum taky, to se střebává v okamžiku a hydratace je opravdu skvělá. No a k tomu je teda ještě oční krém a ten jediný je za mě trošku slabší, protože je taky gelovej, ale na to oční okolí by mě zrovna trošičku víc té péče nevadilo. Jo, tam mám pocit, že to není jako úplně právě ono, že
že to oční okolí už potřebuje trošku víc výživy a trošku víc péče, takže ten je za mě slabší, ale co se týče séra s tímhletím krémem, tak úplně bezvadný, fakt jako krásně hydratovaná pleť, svěží, není umaštěná, ulepená, nějaká zaducaná, neměla jsem ani problémy s akné, neměla jsem ji ani úplně přemaštěnou, jak občas v létě mívám, takže za mě super, fakt jsem si to moc oblíbila a jako myslím si, že na příští léto bych se tomu nebránila klidně znovu. Tak další, co tu mám z tou knížky, mám tady celkem 4 knížky a všechno to jsou romantika, protože jsem byla na takové romantické vlně v září. Jsou to takové nenáročné knížky a příběhy, které mě prostě bavilo číst, protože jsem na ně měla chuť, nechtěla jsem nic náročného, žádný krváky a žádný detektivky. Takže tady mám sérii od Sary Šprinc, která se jmenuje Co když, a mám tady první díl Co když se utopíme a druhý díl Co když zůstaneme. V podstatě takový nenáročný příběhy, který známe na 100 způsobů, že se zamilujou do někoho, do koho nechtějí, a že se zamilujou, když to nečekají a tak dále, tak dále, takže nic náročného, ale četlo se to docela hezky. No a to samý je vlastně i případ tady té série od Anny Savas. Tady mám první díl je Tajemství v nás a druhý díl je Sny v nás, a opět je to takový nenáročný čtení, kde ty hlavní hrdinky bojují s nějakýma s těma problémama a do toho se objeví ta láska a tak dále a tak dále. Je to v podstatě furt to samé, co všichni dobře známe, ale je takový nenáročný čtení, u kterého si prostě vždycky odpočnu a který se čte dobře. Takže teďka byla romantika, můžu vás připravit na to, že příště to budou zase pořádný krváky. Tak další, co tu mám, jsou seriály. Mám jich tady poměrně dost, protože v září se ještě dařilo docela koukat a byl na to čas. Takže první, co tu mám, je Milé dítě. To bylo hrozně dlouho v top 10 na Netflixu, takže mě to samozřejmě neminulo. Vím, že je to natočený podle knižní předlohy, kterou já už mám docela dlouho taky na seznamu, takže doufám, že se k ní časem dostanu. No ale co se týče seriálu, tak za mě super. Mělo to pár dílů, takže se člověk nestačil nudit, mělo to děj, byla tam spousta otázek, takže vy jste furt čekali na ty odpovědi, většina se jich teda dostavila, i když něco málo ne, a to mě jako doteďka jako zaráží, ale natočený to bylo moc hezké a musím říct, že fakt jako seriál se poved. Další, co tu mám, je Dívka v masce, která začínala za mě hrozně nevinně, ale nakonec toho byl šílený sekec mazec a já vždycky úplně koukala s otevřenou pusou a úplně očima do kořán, že jsem nečekala, že se tam něco takového stane. Já vůbec nevím, jak to Korejci dělají, ale oni z toho vždycky dělají prostě takový brutální krvák, jo. Takže to za mě bylo docela hustý už z tohohle důvodu. Dál, co tu mám, teda za mě ohromný propadák, je seriál 1899. Začínalo to docela zajímavě, bylo to takový tajemný, fakt jako první 3-4 díly docela dobrý, ale pak to byla tak šílená slátanina, že jsem to vůbec nepochopila, pak už jsem tomu přestala i věnovat pozornost, takže ke konci už jsem jako ani fakt nevěděla pomalu, která bije, za mě to bylo strašně přeplácaný a zbytečný a ten úplný konec byla jako třešnička na dortu té hrůzy, takže to za mě teda bohužel fakt ne. A bohužel za mě taky ne seriál Feria, Nejtemnější svit, což bylo taky tak šílený. Ze začátku to vypadalo docela zajímavě, protože tam jako dojde k nějaké hromadné jako vraždě nebo sebevraždě a oni to vyšetřujou. No a opět se tam dostanou jako do toho nějaký mýtický postavy, nadpřirozené bytosti a takový jako strašný kraviny, že mě to taky přestalo v půlce bavit a pak už jsem to dokoukala jenom ze setrvačnosti a fakt jako konec mě jako nějak úplně jako nenadchl taky. Takže to za mě jako taky velký ne. Co za mě ano, je Alice in Borderland, což je za mě úplně pecka, a pokud máte rádi Hunger Games, Kostku a takovýhle ty seriály, filmy, spíš filmy teda, na tenhle ten způsob, kde prostě v nějaký hře bojují o život a tak dále, tak tohle by se vám mohlo líbit. Je to japonský a je to fakt pecka, je to dobře natočený. I když musím říct, že ten konec za mě byl taky takový jako spíš zklamání a úplně jsem jako koukala a nevěděla, co si o tom jako myslet. Jo? Čekala jsem od toho konce asi trošičku víc a trošku něco jako takového jemnějšího, nebo jo, jako jednoduššího, nevím, prostě úplně mě ten konec nenatchnul, musela jsem si to trošku jako i srovnat v hlavě, ale jinak, co se týče těch dvou sérek, tak to fakt ubíhá, je to super, je to rychlý, ty hry mě tam bavily a samozřejmě jsem těm hlavním hrdinům držela palce, takže za mě to bylo super a docela jako s chutí jsem to zkoukla. A poslední, co tu mám, je dokument, a to je dokument Nejdrsnější věznice světa, který jsem měla už hrozně dlouho na seznamu a s manželem jsme se v září teda k tomu konečně dostali a koukali jsme spolu. A to je teď, nevím, 6-7 sérií, docela dost sérií, které jsou z prostředí věznic po celém světě. Ty průvodci v první řadě novinář,
Paul a v dalších potom Rafael, tak se dostávají dovnitř do vězení, kde oni se nechají na několik dní zavřít a teď jako dokumentujou to, jak to v těch věznicích vypadá. Samozřejmě si nedělám iluze, vím, že chod těch věznic, když tam jsou kamery, je úplně jiný, řekla bych asi jako ve většině případů mnohem horší, ale jako když vidíte, jak hrozný to tam je i před těma kamerama, tak si jako vůbec nedovedu představit, jak strašný peklo to musí být, když tam ty kamery nejsou, jo. Protože tam byly vidět ty úplně strašně šílený rozdíly, jako třeba v Paraguaji a v Grónsku, kde je úplně jedna z nejluxusnějších věznic na světě, jo. Pak tam byly dokonce i plzeňský Bory, takže jste mohli nakouknout i do české věznice. No a ten dokument je natočený fakt jako hrozně hezky. A i když víte, že oni tam jako si je určitě nějakým způsobem jako hlídají, že jo, protože tam prostě nedají člověka zvenku a nenechají to nezabezpečený úplně, tak v chvilkama jsem se jako úplně jako bála i voně, protože to fakt jako docela šílený podmínky. Jsou tam sdíleny i ty příběhy těch zločinců některý, takže se můžete podívat jako i z tohohle hlediska na to a je to fakt jako zajímavý, mně se to hrozně líbilo. Chvilkama mě bylo úplně strašně špatně z těch podmínek, ve kterých prostě ty lidi žijou. Samozřejmě jsou to odsouzenci, jo, takže a vězni, takže to člověk jako tak bere, ale i tak jako občas fakt šílený a nelidský podmínky. Fakt jako ty některé země třetího světa, úplně jako šílený, třeba Filipíny. Úplně hnus, ale prostě tak to je, no, takže bylo docela zajímavý na to nakouknout a zkouknout to, zkoukli jsme to docela rychle, na to, že těch dílů bylo hodně, tak jsme to viděli jako během pár dnů, měli zkouknuto, takže určitě doporučuju, ale chce to silný žaludek, no a to je ze seriálu a filmu všechno. No a jdeme na bonusový tipy, samozřejmě vás neochudím o něco dobrýho, takže tady mám tyhle ty skvělý mini kukuřičný chlebíčky s příchutí zakysané smetany a cibule, který seženete mimo jiné v Rossmanovi. Já si tam chodím pravidelně pro ty sýrový krekry nebo takový ty sýrový sušenky, no a jednou jsem tam narazila právě tady na ty kukuřičný chlebíčky a od té doby je to další závislost a další věc, kterou vždycky kupuju, když tam jdu. Protože strašně moc chutnají i mrňousovi a dáváme si je vždycky s chutí doma všichni, takže beru po každý. Stojí 29,90, což naštěstí není tak hrozný a opravdu opatrně, protože je možný si na tom vybudovat závislost. Jsou taky úplně skvělý a jak říkám, u nás doma prostě mizej vždycky rychlostí blesku. No a když už jsem mluvila o mrňousovi, tak druhý tip je opět taky pro děti. Říkala jsem si, že když se blíží Mikuláš a Vánoce a tak nějak jako určitě budete chtít tak něco těm svým dětem koupit, tak by se mohl hodit tip na věci do koupele. Protože u nás koupele frčí, jo, u nás se teda malej koupe celoročně, takže spotřeba různých věcí je velká a máme vyzkoušenou spoustu věcí a mimo jiné pravidelně kupuju různý takovýhle věci do koupele od Zoobaru. Určitě doporučuji mrknout, seženete tam různý takhle pěny do koupele, soli do koupele, pak mají takhle tablety, kde jich je 10 a zbarví barevně vodu. Různý samozřejmě balistiky mají taky a tak dále, takže pokud jako nechcete do toho úplně investovat nějaký mění a chcete cenově přijatelné věci do koupele pro děti, tak určitě doporučuji DMko a Zoobar, protože tam si určitě vyberete a vaše děti taky. A možná vás to nakonec přijde na pěkný mění, protože u nás to jako vždycky jede ve velkým. Ale chtěla jsem vám ukázat ještě i věci od Kneipu pro děti. Já jsem vůbec netušila, že toho mají v nabídce tolik. Ale seženete u nich takhle klasický soli do koupele, který ještě ke všemu práskají. Balistiky do vany, anebo tadyhle takhle dvoubarevný soli do koupele, kde si můžete dát buď každou část zvlášť, anebo namíchat dohromady třetí barvu, což je za mě úplně super, jak můžete vidět, ta už u nás vyzkoušená. A mají toho pro ty děti opravdu hodně, já jsem to fakt nevěděla, takže je pro mě příjemný překvapení, mrňou si to užívá. A tak takovej tip pro vás, kdybyste nevěděli, co třeba koupit dětem k Mikuláši a čím je odměnit za to, že jsou celoročně samozřejmě děsně hodný. Takže tolik teda ještě tip ode mě. No a to bude pro tohleto video všechno. Dejte mě určitě dolů do komentářů vědět, s čím z toho máte zkušenosti, co vás zaujalo, jaký jsou vaši oblíbenci v poslední době a já se na vás budu těšit někdy příště. Mějte se krásně a zatím čau.